Zvíte to nejdůležitější z událostí dnešního dne. Česko-německou deklaraci podepsali dnes v Praze německý kancléř Helmut Kohl a český premiér Václav Klaus. Zdravotní stav prezidenta republiky Václava Havla je velmi uspokojivý a podle mezinárodního konzília nevyžaduje léčbu ozařováním. Příští úterý začne většina učitelů stávkovat za zvýšení platů. Napětí v Bělehradě se stupňuje. Demonstrace proti zpochybňování výsledků voleb neustávají. Premiér Václav Klaus a spolkový kancléř Helmut Kohl podepsali dnes v Praze společnou česko-německou deklaraci. Slavnostního podpisu se zúčastnili ministři zahraničí Josef Želiněc a Klaus Kinkl, předseda Českého senátu Petr Pithart a místopředsedkyně spolkového sněmu Antje Folmerová. Z nejvyšších českých představitelů se vedle nemocného prezidenta Václava Havla slavnostního aktu nezúčastnili jen předseda poslanecké sněmovny Miloš Zeman. Ten dal přednost zasedání socialistické internacionály v Římě. Celých dlouhých 52 let od skončení druhé světové války, jež hluboce a traumaticky poznamenala česko-německé vztahy, přicestoval dnes do Prahy německý spolkový kancléř Helmut Kohl, aby podpisem pod česko-německou deklaraci přispěl k usmíření mezi oběma národy. Hlavně ale, a to zdůrazňuje pražská i bonská politická reprezentace při každé možné příležitosti, má deklarace za cíl obrátit pozornost Čechů a Němců od mnohdy konfliktní minulosti směrem ke společné budoucnosti. Téměř dva roky, mnohdy se značnými potížemi a názorovými střety, připravovali diplomaté v Praze a Bonu dokument, který dnes v Lichtenštejnském paláci v Praze stvrdili svými podpisy kancléř Helmut Kohl a český premiér Václav Klaus. Mimochodem státníci, a to není v souvislosti s trváním přípravy deklarace bez významu, jejichž názory na současnost a budoucnost integrace Evropy se v některých směrech liší. Česká diplomacie doufala, že způsob Kohlova pražského vystoupení napomůže k získání ještě širší podpory českého politického spektra pro česko-německou deklaraci. Jde hlavně o váhající sociální demokraty. V tomto ohledu se spolkový kancléř zjevně snažil nesklamat. Prakticky hned z počátku svého projevu sice zmínil utrpení svých krajanů sudetských Němců, ale značnou část vystoupení věnoval historickému významu Čechů a českému regionu. Usmíření se nedá nařídit, musíme ze lidmi vyrůst. A já doufám, že vyroste u těch, kteří s česko-německou deklarací dnes ještě nesouhlasí. Helmut Kohl současně znovu zdůraznil nutnost prolomení bludného kruhu vzájemného účtování a přisuzování viny. V řadě směrů obdobně laděný projekt, vyjadřující vlastní sebedůvěru, ale současně i pochopení pro postoje druhé strany, přednesl i český premiér. Podle Václava Klause hovoří deklarace jasným a srozumitelným hlasem o příčinách a následcích událostí spojených s druhou světovou válkou, o způsobených křivdách. Rozsah, příčiny a důsledky těchto pociťovaných křivd jsou samozřejmě různé a určitě nejsou symetrické do té míry, že bychom mohli říci, že se navzájem ruší či vynulovávají. O těchto křivdách a o pocitech z nich plynoucích můžeme a jistě budeme vést další diskuze. Nesmíme ale dopustit ani to, aby leckdy tragická minulost navěky komplikovala budoucnost sousedských vztahů našich zemí. Právě o tom je dnes podepsaná česko-německá deklarace. 31. ledna by se měli deklarací zabývat poslanci německého parlamentu, poté česká poslanecká sněmovna. Zatímco v Bundestagu se očekává poměrně hladké schválení deklarace, doprovázené nejvýše interpretačním prohlášením bavorské CSU, v českém parlamentu bude situace poněkud složitější. Toto byla jedna z otázek, kterou v minulých dnech položil Institut pro výzkum veřejného mínění našim spoluobčanům v souvislosti s dnešním slavnostním aktem. Takto na ní Češi v průzkumu reagovali. A tady jsou důvody pro nesouhlas s deklarací několika z asi stovky republikánů demonstrujících u Lichtenštejnského paláce. Přišli jsme sem demonstrovat za tuhle, co Klaus podepsal, podepíše jako tu zradu národa prakticky, že jo? Protože to je podvod národa. Nesouhlasím absolutně s tím, co se děje tyhle ty havlovsko-klauzovský manýry. To si pamatujte, to je pro mě zásadní. Vůdce republikánů Miroslav Sládek na demonstraci před palácem tvrdě napadl německý národ a své útoky neustále stupňoval. Podle ČTK mimo jiné prohlásil, že Němce je nutno převychovat a že, jak ukázali dějiny, mrtvých Němců bylo ve válce málo. Poté mu policie přestřihla mikrofonní kabel. Okamžitě jméno tady dostali. Okamžitě jméno koče.
vyhození soukromého. Vaše jméno! Vaše jméno! Vaše jméno! Vaše, co to je za člověka? Je to policajt? Kdo to je? Zjistěte to jeho jméno! Jméno toho člověka okamžitě. Česko-německou deklaraci by chtěl senátorský klub ODS projednávat už na své první schůzi, která začala dnes, řekl to předseda klubu Milan Kondr. S tímto stanoviskem souhlasí senátoři ODA, zatímco lidovci navrhují spíše nespěchat. Jednání senátorského klubu ODS se překvapivě zúčastnili politické špičky strany. Kondr však vyloučil, že by někdo z nich žádal, aby deklaraci schvaloval senát již na první schůzi. Podle ODS není nutné, aby o dokumentu jednali senátní výbory. Zařazení přímo na program schůze více odpovídá prostě tomu vnitřnímu obsahu té deklarace. Deklarace je výhradně politickým textem, odůvodnil dále stanovisko Kondr. Podle našeho zdroje premiér Václav Klaus při své dnešní návštěvě senátorského klubu ODS nic nenamítal proti tomu, aby se senát zabýval česko-německou deklarací ještě předtím, než k ní rozpravu zahájí německý Bundestag, tedy před koncem příštího týdne. S postojem ODS souhlasí i senátoři za ODA, nikoliv lidovci. Myslím si, že to je záležitost dlouhodobá, záležitost směrem do budoucnosti a že v tom horizontu časovém nějaký den nebo týden nehraje tu svoji roli. Hlasování o česko-německé deklaraci by mělo podle tiskového mluvčího senátního klubu ČSSD Egona Lánského proběhnout na společném zasedání obou komor českého parlamentu. Výsledek by pak byl pravděpodobně podstatně lepší, dodal Lánský. Podle dalšího sociálně demokratického senátora Pavla Rycheckého je možné, že se senát začne dokumentem zabývat až na přelomu února a března, tedy během příští plenární schůze. Pane ministře, dá se něco označit za výrazný úspěch Prahy při sestavování deklarace? Já myslím, že to je především skutečnost, že oba státy říkají, že politickými a právními otázkami pocházejícími z minulosti nebudeme už zatěžovat naše budoucí vztahy. Z toho jednoznačně plyne, že ti, kteří neustále se snaží nastrašit tím, že Německo bude požadovat to či ono, že bude požadovat majetek, území a Bůh ví co ještě, že už nebudou mít čím lidi strašit. Jak se díváte na protesty a petice vyjadřující nespokojenost s textem deklarace? Vy jste se ostatně objevil v jednom z letáků v roli hrobaře českých zájmů. Ty demonstrace a petice jsou organizovány komunistickou stranou Čech a Moravy. To už samo svědčí o cílech, které si organizátoři kladou. Pro ně totiž je po otočení vztahu k budoucnosti spolupráce v rámci Evropské unie, směřování naší republiky do Severoatlantické aliance, pro ně je totiž tato orientace republiky nepřijatelná. Vedení sudetoněmeckého Landsmannschaftu nijak neskrývá svůj nesouhlas a dokonce odpor vůči deklaraci. Nemůže setrvání na tomto postoji znamenat pro Landsmannschaft v dlouhodobější perspektivě určitou ztrátu politického vlivu? Nepochybně došlo k vývoji na německé politické scéně a požadavky, které funkcionáři Landsmannschaftu kladli České republice, byly jednoznačně odmítnuty. To je pro nás nesmírně důležitý výsledek. I německé sdělovací prostředky uvádějí, že Česká sněmovna nakonec deklaraci schválí, protože prý jiná schůdná politická cesta nikudy jinudy nevede. Sdílíte i vy tento názor? Já sleduji diskusi nejenom uvnitř koaličních stran, ale především uvnitř opozičních stran a zjišťuji, že zejména sociální demokracie se postupně vyvíjí směrem takovým, který by zaručil přijetí ty deklarace nejenom malou většinou v parlamentu, ale většinou podstatnou. Sudetendeutsche Zeitung jsou noviny vycházející v Mnichově. Podle šéfredaktora listu informují o politice sudetoněmeckého krajanského sdružení. Štáb České televize dnes ráno navštívil redakci tohoto listu. Do těchto dveří by před pár lety asi nikdo z Čechů jen tak nevstoupil. Redakce Sudetendeutsche Zeitung byla pro všechny centrem revanšismu. Štvavé články na těchto stránkách byly podkladem pro pravidelné štvavé komentáře Rudého práva. Žádný Čech nemusí mít jakýkoliv strach před jakýmkoliv sudetským Němcem. My také nemáme strach z Čechů. Těšíme se jen na dobrou spolupráci.
Strach asi opravdu už není na místě, i když názory novinářů v Praze a tady v Mnichově se stále diametrálně odlišují. V základních názorech je možné se ale shodnout, jako například v otázce vztahů sudetských Němců a Čechů. Mezi lidmi jsou určitě lepší než mezi sudetskými Němci a vládními kruhy. Na té dolní úrovni, jak se říká, to určitě není špatné. A nahoře? Mohlo by to být lepší. V čem se ale neshodneme se šéfredaktorem, jehož rodiče pocházejí z Karlových Varů a z Jihlavy a on sám říká, že je českomoravská směs, jsou etnické čistky. Často se totiž v jeho novinách srovnávají hrůzy, které se odehrávaly v bývalé Jugoslávii, s poválečným odsunem Němců z Čech. Redaktor Michael Lé odjel dnes brzo ráno do Prahy, kde bude dělat zpravodajství z podpisu deklarace. Jak řekl, je zvědavý, co nového přinesou projevy Helmuta Kohla a Václava Klause. Redaktoři tady ze sudetoněmeckého domu nechtějí zatím celý dnešní akt komentovat. Úspěch, či lépe řečeno, hlavně efekt, přinese až budoucnost. Důležité podle nich je ještě projednání v obou parlamentech. Z Mnichova Martin Chalupský, Česká televize.